Doufám, že to ukáže. To nežive. Co? To nežive. Tak ne, za tu cestu na směru. Ten hajzl, to je na ličanky zastavili. Je to zastavili. Je to asi všechno přijde. Ale jako bylo to... Ale to je ličanské. To je. Ale tam to hajzlá, to je záchod, a to jde hore, to je už je ličanské. Ten záchod je na ličanské, jako. Dávník.
Motor jistek jenom všechno jistek. Tu mají nějakou menší verzi. Mě to skládá ještě vyšší. Teď tě nepozná, člověče, ale ty asi jo.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
To už není pravda. To už není pravda. Teď je to asi zavřít, ale já myslím, že jo, jezdí to. Teď to mám opravdu. Thank you.
bude dělat, takže mě to napadlo. To vždycky tak dvě hodiny, než nám bude týden čekat, než ti to poskládají. Čujáci, co pojebali peníze, tak to je na internetu slyšet. No tak to jsou čujáci, protože tím pojebali strašně moc peněz. No. Dobře, tak dík, čau. No a co? To si měli vyřešit oni, no, měli si dát doma něco moc. To jde online, no, tak to je super. Takže co bys tam ještě mohli říct k tomu projektu? Tak to je super, hej. Co? Jo, jo. Byla někam uspravit, že nás ještě chtěli. Takový, že to prostě předávají na smysl a...
Dělá umění, jdem z druhé strany. Ještě doprava. Thank you.
nice.